Dobrý den, vítejte na vědecké stezce. Možná si říkáte, proč tady máme tuhletu obyčejnou kouli. Jenže když se na ní podíváte zblízka, nebo lépe zkusíte s ní zatočit, zjistíte, že zas až tak obyčejná není. Je totiž naplněná zvláštní kapalinou. Jednotlivé molekuly kapaliny na sebe navzájem působí, sráží se a vyměňují si energii a díky tomu můžete pozorovat, jak se v kapalině vytváří nejrůznější víry a proudění. Podobný pohled by se vám naskytl, pokud byste se dalekohledem podívali na největší planety sluneční soustavy – Jupiter, Saturn, Uran a Neptun. Tyto planety jsou totiž takové obří rotující koule s velmi silnou vrstvou atmosféry, která vypadá velmi podobně jako naše proudící kapalina. Zkuste se někdy večer stavit taky u nás na hvězdárně. Budou-li příhodné podmínky, ukážeme vám nejen strukturu atmosféry velkých planet, ale taky spoustu dalších zajímavostí.